Zdravím všechny pořady, který se dívají na můj kanál, zdraví vás Fivlar a vítejte u dalších map od do jdeme rovnou na to, ahoj, vítám tě na té mapě, tato parkour, boj a podobně, doufám, že se vám líbit, vytvořila káka, ahoj káko, takže mapu vytvořila káka, dobře, tak jsme to tvůj malý pokoj, jídlo na cestu, ok, tady se vyspí. Takže, time, set, a night a spíme Nic jiného nám tady nezbývá totiž, takže S tím se nedá nic dělat Tak, um, co to tady, je? Samozřejmě S jablíčkem by to bylo úplně v pohodě, ale tohle je taky cajk Zde je výbava, mhm, dobře, ně. ně, ně, ně. V čase máš vajíčko, rozbij ho a utkej se s bosem. mhm Tohle to jsou jakoby bosové, jo. OK, tak v tom případě ale nemůžeme mít peaceful. Máme si třeba normál. Sežerem si jabkom. A spawnem si blaze. Je meč. Tak bose zatím nikdy nevidím. Tak dobře, no, tak dejme tomu a pigmen. Pigmini jsou největší hajzlové. Hele, máme na Dobrý. To je všechno nejspíš. Nebo... Asi všechno. Dobrá, jdeme on co to nemáme? E, vozíčky, teď očeká kránka jízda ve vozíčku, Aha. Tak jedem. To je na díl. Ale jedem. Hm. Prdět na vozíček. <laughs> Nebudem vozíčkovat. Uh, zde se nachází stáje, vyber si koně a vyraž na cestu. Jmi na koníčku si radši zapamatuj. Do prčka, Lucky. Ahoj, Lucky. A Dream. Lucky a Dream. Lucky Dream. To si budu pomalu. Ty si utek hodně, to se mi líbí. Stoj! <laughs> ne, to tak moc. Tak moc neutíkej. Ahoj. Uh, jeď po vyznačené trati. Dobře. Hele, tam byl asi skeleton. <těk> A zde je vodítko k uvázání. Já jsem byl natolik chytrý, že jsem si ho vzal sebou, že jo. Ten jsem byl I? Takhle? A, takhle. Vodítko mám, ne, Vodítko. Čas na kvíz. Tady je z postel, což pro nás znamená jasnou věc. Jdeme spát. Protože jak je u kvízu postel, znamená to, že umřem. A kdo má potřeboval KKC, a bylo to jenom KK, je to otevřený, takže asi tu. Správně, i tak dál. Aha, dobře. jmenoval se jeden z koní Lady? Lucky a Dream. Správně, já vím, ne, nejsem. Líbí se těm opa? To těm jo, to se mi líbí. Konec kvízu, pokračuji, Aha. Jdi nahoru a rozhlédni se. Konec, doufám, že se mapa líbila a ahoj. Tom je... On je to menší všechno. Dobře, takže tohle to byla mapa. Tom jen na křivou oblok tady máme, v, to, je, to, je, v pohodě tohle, ale lar je taky malinký. Já nevím, jako to ma, nebo to měl být možná jako grafický počin, to je taky možný. Každopádně ti káka, nevím, jestli to kutbolka. Káka, moc krát ti děkuju za mapku a já si myslím, že se můžeme vrhnout na, na mapku číslo Jsme ja. u druhé mapy, máme tady nějaký divný bradavky, jdem se na ně podívat. V této truhli je něco, co potřebuješ vědět. TP5 a Jump boost, tp, down, nausea, kill, blindness, speed, checkpoint, clear. Tato mapa je pro youtubera filmlara a dál to je... Ale všechny jumpy jsou přestavené, aha. To je tohle je něco, co potřebuješ vidět. Jo, dobrý, start. Tady jsou pravidla. Nyníž nepokládají bloky, neučurávají mapu, sa, naš se mapu uží, však znáš ten zbytek pravidel hefan, NIC, stavil guh, šest <laughs> guh. Tak start. Ne, dej to nic vidlo. Co to dopačit? No a jsem si říkal, že je to nějaký divný. Počkej to. Aha, okay. Takže, jo, my musím skočit na tenhle oranžový, cože? Je. Cože, což je moment, musím jako tohleto i přeskočit totiž, aha. Pět bloků, jo, to znamená, že já se musím trefit sem. Přesně tam, ano. Přesně tam se musím trefit. OK, co to do jako bylo tohle, to vůbec nechápu, ale děkuju, bylo to, bylo to krásný. Tak, takhle a hop. fuh Se padaly dost rychle. Jde to skočit, udělat. Já bych chci checkpoint, jako. Ten je tamhle, je vodník. Co je tohle? oh, tohle je checkpoint, aha. Dobře, tak budeme tady zkoušet skákat nějak. Nějak to zkusíme, možná to půjde, možná ne. Bude to takový dost Skoro, skoro jsme se tam dostali. Hop, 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 Jsem nahoře. Já jsem byl... Je! Dobrý. Ty vole. V jak svění. Aha. Tak, takhle ne, Takhle to nehrajte, prej. Hä? Dobrý. OK. Jsem jsem musím trefit nejspíš. Do té vody. Jo, tam se budu muset trefit do té vody. Žeba. ne. Hm. Škoda. Ale tyhle ty parkour mapy jsou aspoň zajímavý, takže to do mě jako vůbec nevá. A... Op, do jsem skočil No, na na, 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 Nebo mám skočit jako sem? Já si nejsem jistý ničím tady v těch mapách totiž. Co? Blindness. Jo, jo, to víme, ale jenom, že blindness má obrovský problém. A to je, že nás to i zpomalí přibližně jako je Soulsend. Takže... Jej. Tufu a skoč do, do vody aha, tak my jsme měli jít sem a teprve teď tady máme skákat, Ok? aha, blbě, dobrý, takže bych to očúral ačkoliv nechtěně, ale očúral jde to skočit lomenou udělat, No, tohle to já prostě nemám rád, když to tam je někde napsaný protože mi to přijde jako úplně brutální blbost to tam psát, jako já si stejně budu myslet svoje, takže... Takže <laughs> je to jedno. Ne, já to hrozně přeskakuju. Ho, počkat schválně. Ne, takhle ne, já to budu muset vzít fakt asi, asi v rychlosti. Ale ani to kvrdlání se mi nepomohlo moc. Tvá to fakt hrozně přeskakuju, ale fakt jako moc, což jako úplně dobře není. No, tady jsem se musel stejně zastavit. Tamhle je checkpoint, ale už. Škoda. Kora. Ty, vado, já jsem fakt nějaký dobrý v tom skákání. To přeskakuju hrozně. Tady už jsem skočil zase hrozně daleko. Já už nevím totiž moc, kde mám skákat, takže právě proto to zkouším jakkoliv. Ale. Počkat, když se zastavím na kraji třeba, pomůže mi to v něčem, vyskoč, ne, neskočím to, já určitě ne, takže budem také skákat, a ah, ne, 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 ne. Hop, skákej, Ne, tohle to prostě fakt si budu muset, musím ten poslední skok nějak jinak načasovat. Oh. A tady vím úplný prd, jak to vypadá, takže smůla. Ne, ale jsou tady jenom tři skoky, což už je mnohem jednodušší, ale nevím, jak moc daleko mám teď skákat, protože... Ne, kousek. A ten blindness tady je fakt hnusný, teda. Oh, přeskočil jsem to. No, oh, nevím, jestli to fakt máme dělat jako takhle, ale možná jo, ale povedlo se. Tak bude port nahoru jako šílenec, wow. No, tohle není hezký. Oh. Díky, že se zahrál mojí mapu, ještě jednou stavil Google 6. Testoval Dr. Dave, z E. Jako mapa je pěkná, to se mně líbí. Ale tady bych musel dát zase checkpoint a zkusit si to znovu. <laughs> Každopádně mapa se mi líbila, byla pěkná, je hezký využití těch bloků. A um, jinak osobně si myslím, že je to prostě bez vlád. Tyhle ty mapy jsou dobrý, ačkoliv jsou parkourový. Tak i tak. Ale Včera ráno. Jo, a tady je zase tenhle ten hnusný skok. Jo, u! Uh. <laughs> takže mně se mapa fakt líbila, bylo to hezký, bylo to vlastně něco trošku jinýho než obvykle. Moc krátě děkuju za mapku a já to tady ukončím, protože mám za první málo času, za druhý je hodně toho a dneska nevyšlo video ve dvě, takže vyjde až v pět a bude to právě tohle a chci ho stihnout. Takže proto to ukončíme takhle rychle. Já vám moc krát děkuji za to, že jste zhlédli tuto epizodu. Doufám, že se vám líbila. Podívejte se do, popisku videa, máte tam odkaz, ať už na moje trička z podobatelů na Big Shock nebo i na monitor, na kterém hrajou, tak se tam určitě podívejte, určitě mi sledujte i na sociálních sítích, je tam Facebook a tak dále, a tak dále, Instagram, bla bla bla, je tam toho fakt hodně. Podívejte se na to a pokud mi chcete poslat mapu, tak určitě můžete. Už jsem to říkal tolikrát, že byste to měli znát, ale Teď to řeknu ještě jednou, jako vždycky samozřejmě. Pokud mi chcete poslat mapu, tak ji uložte třeba na ulož to Mediafire, jakýkoliv datový údoliště, údoliště? Hm. údoliště, je to novinka, údoliště. A potom mi to pošlete přes soukromou zprávu na YouTube, které je najdete u mě na kanále. Dáte informace a tam je odeslat soukromou zprávu. Jednoduchý, jiný už to být nemůže. Já vám moc krát děkuji, že jste to zhlédli. Mějte se hezky, zdraví vás Femlar a ciao, ciao.